Zdraví vás Roman Studený, videoblog Zofy Fasády. Dnes na téma provětrané zateplovací systémy versus kontaktní zateplovací systémy. Na českém trhu se objevuje spousta materiálů a ty lze použít jak pro difuzně otevřené zateplovací systémy, které jsou ve skladbě provětrané, což znamená nějaký rošt, mezi který vložíte fasádní izolant, na ten dáte krycí folii, vytvoříte odvětranou vrstvu mezi následnou krytinou tohoto zateplovacího systému a touto mezerou, která je mezi fasádním tepelným izolantem a krytinou té fasády, vzniká provětraný prostor, kterým se odvádí případné vodní páry z provětraného zateplovacího systému. Spousta lidí si myslí, že provětraný fasádní systém lze vytvořit z takzvaného kontaktního, který v podstatě tvoří izolant nalepený na fasádu lepícím stěrkovým tmelem, který je dodatečně přikotvený talířovou hmoždinkou. A v podstatě z praxe fura řemeslníků, fasádníků si vymyslelo, že když tento polystyren nalepí na buchty a ty buchty lepidla budou mezi tím izolantem a tou stěnou v nějaké tloušce 2 až 3 cm, ze spodu bude mezi tímto izolantem v této mezeře a stěnou proudit nějaký vzduch, tak se v podstatě z toho vytvoří provětraná fasáda, tím dům dýchá, je zateplený a všechno je v pořádku. Toto je největší mýtus. Upozorňuji, největší mýtus a chyba v zateplování fasád. Jak provětrané fasády mají své zákonitosti, postupy a nějaké fyzikální směry proudění vzduchu a křivky, která vlastně se díky zateplení, ta teplotní křivka se mění, tak i kontaktní zateplení má své dané postupy, zákonitosti a i fyzikální jevy, které díky tomu zateplení následně v té konstrukci zdiva a fasádě probíhají a je potřeba tyto postupy dodržet. My jsme připravili s týmem našich fasádníků, odborníků a techniků Zofy Fasády seriál, kde vám postupně v jednotlivých videích zodpovíme dotazy a všechny postupy, co to je, jak se dá provést a z čeho se skládá provětrané zateplení fasády a to samé na téma kontaktní zateplené fasády. Tak prosím sledujte videoblog Zofy Fasády, náš Facebook a já věřím, že postupně každý z vás si přijde na své a informace, které potřebuje, získá. Budeme se na vás těšit.